Čau lidi, já jsem Litocraft.cz a to je ukázka jednoho dost dobrého serveru, možná ho znáte, možná ne. Je jménem Survival Time, to dost dobrý server, je někde z Anglie, já nevím, odkaz bude v popisku videa. Tohle je takový můj skromný domeček zatím. Počkat. Jak vidíte, to portování není nejrychlejší. Ježíš, promiňte. To jsem ještě ve svém starém domě, ne ve starém domě, to je kámošův dům. Tady má takový malý zámeček. Ale já už jsem chtěla jít někam pryč. Vidíte. Já bydlím nedaleko, abych to taky neměl daleko, že jo. No tak jdem. Jak vidíte, mám skin, protože ještě nemám koupenou verzi Minecraftu. Já vám to hnedka vysvětlím. Je to proto, že moje mamka ještě nemá placení přes internet a vlastně k vysvědčení, který bude možná tak za měsíc už koupený Minecraft dostanu. Se těším, si udělám nějaký dobrý skin z nějakého klona ze Star Wars. Nejdřív si to dáme set home. Set home. Dobré. Tady pěstuju bobule. Já tomu říkám bobule. Čekat. Vůbec nic neslyším. Takže spadla torčka. A nic, prostě jak nejde zvuk, to je jedno. Já vám to ukážu spawn. Ach jo. To je spawn, většinou se tu pídí nejvíc lidí na spawnu. Tady nějaký prostě lidi. Tady jsou nějaký prostě. Tady je nějaká pětka, já ukážu, jak to vypadá, když se vyjde. Takhle. Tady, když chvíli jdete, jsem neviděl tady. Tak, tady už je PvP zóna. Jdete tamhle, už se mydlej. A za chvíli k ním tamhle přijde Diamond Brnko. Ne, radši tam nepůjdu, mám Diamond krumpáč. Jinak jsou tu občas nějaký Češi. No, vlastně jsem to viděl jedinýho Čecha zatím. Což je můj kámoš. Ne, to bych dělal. To bych kecal, ještě jsem to viděl nějakýho, teďka nevím. Jak se, nějaký kruťák. Tady vidíte, má schovanou kovadlinku. Počkat. Ne, ono nefunguje, to je optický klam. To je asi všechno. Se s váma loučím a promiňte, že jsem měl tak skleslej hlas, ona je teďka
vlastně 9:30 večer. Ještě jsme byli na výletě, tak já se s vámi loučím a pamatujte, že lézo pro děcka dobré. Čau.